Více než 500 hokejových nadšenců se zúčastnilo pochodu městem a podpořilo tak nově vznikající klub v jihočeské metropoli. V prvoligové sezóně ponese tým jméno HC Motor České Budějovice. A právě Kotalík, který do utkání kvůli zranění nezasáhl, by měl být jeho lídrem. Já jestli budu hrát, jestli budu zdravotně v pořádku na to, abych dál pokračoval, když budu mít chuť, tak jiná role než vůdce toho týmu pro mě ani neexistuje osobně. Na utkání s Kladnem dorazilo neuvěřitelných 5132 diváků. Další přípravný zápas hrají Jihočeši už ve čtvrtek, kdy přivítají ruský Krasnojarsk. Pro jihočeský sport.cz Milan Džuba.